dokonce u babičky dostávali vždycky takový plátky růžového masa a byl to hovězí jazyk. A já jsem až někdy v nějakých 16 letech už jako vegetarián viděla teprve poprvé v životě ten jazyk v celku, který mi jako celý život vlastně dávali jíst a nikdy mi nedošlo, že to je jako jazyk. Jak ten karnismus tě prostě nenechá nad tím přemýšlet, že vlastně je normální to jíst, tak to bylo absolutně jako šílený pro mě. Jsem byla malá holka, tak když už jsem se začala uvědomovat to, jak se ze zvířaty zachází, tak byla storka mýho táty, který na praxi na vysoké škole dělal v drůbežárně. A protože kohoutci jsou odpad pro ně, tak se tam zašlapávali a on sám z toho měl docela jako trauma. No, pamatuju si pořád těch hřev, ten hřev těch malých selátek, když jsme je kastrovali. Když jsme je drželi a zaživa se vlastně kastrovali, mali prostě pár denní selátka, tak si doteďka pamatuju, jak strašně křičeli. A vlastně, no ale to nebyli, oni jsou malí, oni to nevnímají, prostě neřeš, ne? A tak to si pamatuju doteďka, no. A ten strašný smrad. My jsme vždycky chodili prostě z té praxe a oni nás nechtěli ani pouštět na inter, jak jsme byli načuchli.